Tak, jdeme pokračovat. Minule mi odešel Minsk. Tady už by mělo být všecko vyčištěný, neboli mě teďko bude zbývat už jenom vyjít ven, tam asi vyčistit zase všechny skřety. A bude. Předpokládám, že teďko nikdo jiný nemá žádný quest, ne? Je to tak? You must gather your party before venturing forth. To že mě neutočí, abych čekal, že jo? Skřet ti nemá co říct? Dobře. Jsem čekal, že to bude horší. Jo, a ještě tím, že jsem... Pro lidi, co to neviděli minule. Ale tím, že vždycky přijdu o toho, o nějakou postavu. A potom jí mám znovu od začátku. Tak jí, potom mám nějakou jinou od začátku, tak je na prvním levelu, což je úplně na prd. Protože prostě Dorn, jak který to je můj bojovník, že jo, jeden, má to být totální tank, tak má 10 životů, což je totéž jako čarodějnice Nýra, úplná blbost. To mě strašně štve. Jak to, že na mě ještě nezačali útočit? Mě se to asi nedozvěděl, že se mi tam vevnitř povraždil. Tady někde by mohla být ta medvědice, ne? Bych tak čekal. Je tam? Není tam? Je tam. Hehe. Správně. A samozřejmě, že samozřejmě... A počkat, slyším nějaký zvuk. Jo, on utek ten medvěd! Jak se stalo? Nějaký slabý, 175 damage. Tak sem určitě půjdu, protože tady je to takový podezřelý. Že proč by tam někdo chodil? Tak právě kdybych já byl game designer, tak tam samozřejmě dám nějakou skrytou odměnu. Jo, ale vypadá to, že game designéři sakra z minulosti tam nedali vůbec nic, tam prostě dali jenom takovouhle slepou cestu. Říkali skřeti, že se nemám dávat na sever, protože to tam je nebezpečný, nebo něco v tom smyslu. Tak já samozřejmě půjdu na sever, protože mě to zajímá. To je to hustý prost, který neprojde. OK. Dole svítí nějaký sud, ale ten už jsem prohledával. Hele. Maghreb. Don't mess with nature, or it'll mess with you. Schovej se. Co? O čem to mluví? Určitě si nejedli nějaké špatné houby, nic nevidím. Spadli z oblohy, najednou vyskákali z trávy, netuším, vím jen, že zabili Rilsu. Když se s nimi snažila domluvit, já se sám nestačím, zpomal očividně, co hodně prožil. Co? Spolu s Rilsou jsme několik let hlídkovali a nikdy dřív jsme neměli potíže se skřety. Od chvíle, kdy je zabili, jsem napůšený žalem. Pokračuji. Puf, skřeti všude. Ano, starého mága. Brzy ho někam odvedli. Puf, skřeti všude. Počkat, to už to jedno bylo. Možná jsem to starého mága potkal. Pobyl jsem je do postřední skřita, ne. Možná, že ještě žije, ale neviděl jsem od chvíle, kdy... Co mi ještě můžeš říct o tom Skrutovi? Tak tady ty dialogy jsou hodně špatný. Protože tady mi to navrhuje věci, že jsem pobyl všechny skřety, když jsem všechny skřety nepobyl. A teď mi to říká o nějakém Skrutovi, což byl takový ten vůdce těch skřetů tam dole. Ale o něm zatím jsem já, s ním se postarám, se o někde najdu. Pobyl jsem do poslední skřita.
Tak tohle bylo hodně špatný. Našel jsi ty skřety, plánoval se ještě ne, plánoval jsem to, ale raději půjdu po svém. Co? Tak tady je, tohle je nějaký hodně zabagovaný. Takže co? Teďko je možnost ta, M-ko, že ty skřety na mě teďko budou agresivní. Takže já určitě pošlu takové útočníky dopředu. Nešlo. A to kašlo. To je tak špatný s tím Minskem? Já jsem ho zabil. Já asi vám musím zaspoilovat budoucnost. Protože v Baldur's Gate 2 Minsk je. Tak to by mě zajímalo, co se stane, když tady umře. Sakra. A já Minska mívám v družině. Ty bláhy, se to takhle celý podělalo kvůli tomu. Kde jsem byl? Byl jsem tady a tam se celý neprozkoumal, co? Ale tak já půjdu sem, už to je blízko. On jsem v karnevalu ještě nebyl. Tak, cesta trvala nějakou dobu. Nira a Dorn jsou unavený. To je klasika. Jakou má odolnost Devil Dorn? 14. Bojovník jak stehno. A to je všecko, kam se dostaneme. Tak. Sakra. Hopla. My blade will cut you down to size. I thought you alone saw past my half-orc blood. Kryl, teď chápu, že jsi ty jako ostatní. Možná jsem dokázal odtrhnout od Senjaka, ale už jsem to vyřešil. To je ona. Someone had to take a fall to divert suspicion from the rest of us. And Simeon chose you. A víc vidím, že jsi utekl, takže nemáš důvod se mstít. You left me to die and proč se baví teď, když na nás útočí kostlivci? Pušení se nedočkáš. Postav se a boju. Postaňte mé děti. No a to je úplně v pytli, protože Dorn teďko samozřejmě bude prime target. Jo, a myslím si, že spánek neovlivňuje. Jak to bylo? Spánek neovlivňuje. Já už spánek nemám, tak to je jednoduché. Jo. Já mi takhle, hodíme tam fireball. To bude 100% fungovat. Zpomalení na mě zakouzlila. You're a queer fellow. With ease. I will listen for now. Skože jakhle vzadu, že? Počka, co se stalo? Ještě více oslabené. My blade is cut you down to size. Oh, my heart's really not in this. Be a quick death. To... Mám způsobě jedno zranění Glemovi? Ale Dorn musí pryč. A pryč. Naštěstí mi nic nezraňuje. Jahira level up. Kostlivec smrt, Rick Shane smrt. Jahira level up. To udělám rovnou. Level up, záchranný hody zlepšený, kouzla kněze level 1, level 2 předané životy. OK, rovnou uděláme kouzla kněze. Pořád nejdůležitější věc je healování. Level 2. Třeba tu kůru. No, a teďko, když to jakž takž vyšlo, tak se musím pokusit o to. Já vím, že ní umře. Vyšlo. Tak a teďko
Nevrtý málo vysnou vlastně rozmaru. Smrdí Kirill. Dávej pozor, číhá někde nedaleko. To nebyla Kirill? Tahle ta paní? Chceš ji zabít? Kdo ti dal ty síly? Dáte mě z ozdrojivých schopností. And agree to certain conditions. I will speak yes. No more. Tak, stejně jako jsem brblal včera, tak dneska budu brblat taky. Poté, co skončí boj, tak mají odeznít všecky. I can see your soul writhe in the abyss. Of all my betrayers, you are the one whose pain pleases me most. Já říkám, že nějaký zabagovaný, teď jsem mi teďko zabil. Most men have not been betrayed by their lover. Question me again after you've shared my experience. Poté, co skončí boj, by měli odeznít negativní efekty, protože já teďko prostě nemůžu normálně chodit po mapě a prozkoumávat jí. Má dobře, jak tentokrát to bylo rychle. That note, let me read it. Ukáž dopis. Mohl by připravit pást. Simeon, král hajzlu. Musíme spěchat, nevím kam ještě uniknout. U každé pasti. Ten rozkaz opravdu vydal on, Simuan musí zemřít. Pozval Kirill k sobě, nejspíš je na tebe velmi dobře připravený. Jsi schopný ucem, neodmítnu žádnou výzvu, dobrá, pojďme najít Simuana. OK, další žere hlínu. Jo. Doufám, že se ještě nevyděsí a musí uškodit vlastně, chci umluvit a blablabla. Měl bys vědět, že Dorn uprchl ze své cely v Luskanu. Vystoupal několik střelů a rozsekal je. Naštěstí od doby, kdy jsme se naposledy viděli, získal mocného spojence. Se svými muži čekám v ukrytém táboře před branami Baldur's Gateu. Pokud jako já věříš, že v množství Sia přeje se k nám, při našem rozloučení zůstalo mnoho nevěřčeného. OK, už prtmuchá pobřeží. Takže... před branami Baldur's Gate. A já mám takový pocit, že když jsem tam posledně byl, že mě tam nechtěli pustit přes ten most. Je to tak? To mě zajímá. Nemám určení. Bčko. Tak ještě pořád kašlu na tohle a budu víc určovat. Spánek je dobrý. Kvé. Hraní na dvou monitorech není úplně normální. Většinou se hraje na jednom monitoru a ten druhý je tak nějaký pomocnej na... dejme tomu na UBS a na takovýhle věci, případně na nějaký stránky. Ale většinou to hraje na jednom monitoru a panorama, když už je to panoramatický, jak je to na třech. Neboli uvažovat hraní o dvou monitorech je nestandardní. A jestli by to jedna GTX 970 zvládla, záleží na to, jakou hru. GTX 970 je slušně výkonná, takže velkou řadu her by na nejvyšší nastavení dvou Full HD monitorů mohla zvládnout. Dělou se teda něco, úplně neschopný tohle ty dělou se. Ani nemusím ovládat, to je to. A je za 35 zkušeností. Hele. A tady nic. Tak to je nuda. A to stále na 60 FPS. Záleží strašně moc na hře. Těch 60 frame po sekundu se nedá zarušit nikdy. Obzvlášť když naprostá většina testů grafických karet informuje o průměrných framech za sekundu a ne o minimálních. Co tady je? To je něco, není.
Tak asi to rovnou půjdu tady prohledat nahoru. Abych se pak kvůli tomu nemusel vracet. Ha! Což to nejde i mluvnout. A Dorn mi pořád nevylevlala. Ale už mám plný... Nemám plný baťoch. Já jsem to sebral, aha. Proto už se to nezobrazuje. Hele, nějaká paní. How are you? Jasný, pane, musíte mi prominout můj zevnějšek. Pohočím děvačovou více než týden. Pomozte mi přijat, až jste zraněn, mohl by zemřít. Okej. Nechaj jméno toho vašeho přítele. Jméno je Samuel, pomůžte mi, pánové. Jistě. Tady přímo na zemi. To je Samuel, je vážně zraněný. Zlik. Nevím, jestli může přežít. Mohli byste jej převést do hostince Přátelská náruč? Mohl. Podařilo dopravit ke Galeně Mirror Shadeové z Chrámu Moudrosti. Jestli by vám pomohla. Dokážete to? Jasně, není problém. Až ho budete zvát, buďte opatrní. OK, získal jsem další quest. A tady to se nejde projít, tak muset okolo. Tady to taky nejde dolů sejít. To jsou věci. Tak to vezmu nahoru, takhle, takhle. Pak až úplně dolů. Tak, tady už jsem úplně na boku. Useful gadgets I have. Yes, I do. Haha, půlčík zase. Musím s vámi otevřít, je velmi naléhavé. Zajisté, co jsem chtěl? Trpaslíku? To je trpaslík? Jsem Hahis bin Vatat. Astrolog, vědec, kouzelník. Řekněte mi své jméno. Řekněte mi své jméno. Šafrda. Vždycky o krvi vraždě přihlížím třetí zrak, oči zlého muže. Jsem skončila smrtí jednoho z nás. Je zvláštní, že jsme se sešli. Význam jsme důležitý. Musí být vymyšlená osobnost. Pověz mi o sobě víc. Možná bych tě mohl pomoci. Nejmej. Je to celkem dlouhá historie. Se obávám se, že mi... S otcem Goriolem. Záleží na smrti, OK, odnesl otec. To je moc líto, že otvírám tvé rány, chci pomoct vám i sobě. Vezměte si tohle, až budete stát proti šestici sluhů vraha otce. Přečtěte tento svitek a ochrání vás od jejich zloby. Opatrujte se, možná se ještě uvidíme. Ochranný svitek, jo. Chudák sám. OK. Možná se ještě uvidíme. Já bych řekl, že ten svitek vypadá jako ochrana proti magii. Ale nevím, jestli to náhodou nebude nějaký speciální svitek, který tak jenom vypadá. Ale poté, co ho určím, jestli to nebude něco konkrétnějšího. Serve the Flaming Fist! Flaming Fisty už by se mnou měly být teďko celkem v pohodě, ne? Jsme lapkové. Jsme bedruzi. Jsme zuřivá banda Tarasqueků. Kri kri. Jsme dobrodruzi. Dobrodruzi? Jsem Samuel a měl by cestovat s nějakou... Cože?
Máme zpráv o loupežnících služících. Rovněž pátrám po Zběhovi, jmenuje se Samuel a měl by cestovat s nějakou ženou. Je vypsána prémie 50 zlatých za jeho dopadení. Kdo je ten s vámi? Co je teďko správný rozhodnutí? Já bych řekl, že jestliže to je zběh, ale proč by zase zběh cestoval s ženou? Já si myslím, že tady asi správná odpověď je, že to je on. Dobrá práce, tady máš odměnu. Deserter Samuel. OK. Přišla předmět. A? Přece. For the fallen! Easy peasy. Jak se dostanu tady nahoru? Hlavně, jestli tam něco bude. Hele, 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 haha. A nějaký prsten, a nějaký, který se dá určit. A to je diamant, ne? Hvězdný safír. Tohle to je taky jeden z extrémně drahých drahokamů. Nějaký prsten. A ten vypadá hodně dobře. Co to určit? Furt nemůžu, sakra. Co šipky, ty nepoužívám. Tady nějaký rektovar jasnosti taky nepoužívám. Taký hůlky a takovýhle věci, tohle taky ne. Takové. A radši si ho nebudu nandávat, protože jak už to tak bývá, tak v Baldur's Gateu je celkem dost prokletých prstenů. Už tady ještě zapravo. Nemůžu, tak to je konec. Takže tady se vůbec nemůžu dostat, jo? To jsou ale divné věci. Tak je vtipný, jak se vytváří ta iluze 3Dčka. Že sice je tohleto namalovaný, ale dá se zatím chodit. Takže to vytváří celkem dobrou iluzi toho, že to je vystouplý. Tak, dobrý, takže tady už vyjdu jenom trošičku nahoru a můžu doleva. Jo, já jsem tady teďko, já jsem myslel, že jsem tady, sakra. Tak, a tady je, tady byl mrtvý Minsk a to je všecko, že jo? Tak, to vezmu takhle, potom dolů a nějak tak. Not a problem. Kve, ale seš nevlky. Tak, no, nesmí být kvůli. Ale. For the fallen! No! Šup. With ease. Please, kind spirits. Driáda a nějaký lidi. Náš prastarý zázračný dub je v nebezpečí. Hodlá na něj zaútočit jakási dvojice. No, předpokládám, že jsou tyhle ty dva týpci. Odhodlali, cože odhodlali mým zaříkadlům a je nutné zastavit dřív, než napáchají nezničitelné škody. Slyšte mou prosbu? OK, tak já budu celkem druidský teďka. Děkuji ti. Se zdají být mdlé mysli, mohly by způsobit velkou újmu. Tudy, tam jsou přímo před námi. Úplně vás prosím, udělejte, co budete muset. Schválně, jestli se s nimi dá pokecat nebo ne.
Myslíme si, že tohle je kouzelný strom, protože tady stojí tak osamocený a je tak velký. Asi v něm bydlí nějaký skříci nebo elfy, nebo něco podobného. Tak ho porazíme a vybereme jejich poklady, že jo, Krume? Chceš nám pomoct? Strom je velký, tak v něm asi bude dost zlata pro všecky. To je nějaký dobrý primitive. Nejdřív si to budete muset vyprávat se mnou. Starej se o ně, Krume, to by mohl fungovat. Máš se vyhýlovat? Je to potřeba. To nebylo těžký. Hele, nějaký pás? A kej... Ať to je kej plus jedna, ať to je kej plus jedna. Ono je taky možný, že to bude... Že to bude prokletej kej, že to bude nějaký kej slabomyslnosti. Nebo něco takového. Tak a doufám, že mi jako dáš odměnu. Vidím se tento lek tvár. Typu, že to bylo tohle. Jenom takhle proklikám. Jestli to nedokáže určit, nedokáže. Co to je asi taky ne? Je! Dokázal určit, tak co to je? K plus jedna. Super, škoda, že to má úplně... Inventář je plný. Kalidovi. Škoda, že to vypadá ale úplně stejně jako obyčejný key, ale... Úplně stejně, to je trapný. Super, neboli... Neboli ty už umíš celkem určovat, jo? No super! To neznáš, to neznáš. Neznáš ani šípy pokročilý, jo? Co tohle? Šípy plus jedna, ty už znáš a dokonce tě nastřílíš. Aha. No dobře, takže všechny věci určovat. Já předpokládám, že ty kouzelný hulky nemá šanci znát ještě. Ale a tyhle ty obyčejné věci plus jedna, ty by měla znát. Mohla znát. Bez šance. To taky neznáš, ne? Heh. Tak to nezná. 50 z 50. Tak ten opůrčák dáme zpátky do Dornovy. Slušný. Hemko, tak jdu. Gorion would be proud of your actions. Jo, Dorn na to zase bude mít. Bude brblat. Kolik mám teďko? 14, že jo? Protože předtím jsem měl 15. Ale vzal jsem si Dorna, tím se mi pověst o dva snížila. Já to možná procestuju takhle. Proč ne? Hrozný vlk. Dorn způsobil 40. Nekompromisně. Se mi zdá trošičku škoda, přece jenom, že tady není možný si vytvořit celou skupinu. Ha. Samozřejmě, že... Úplně nejlepší by bylo si moc vytvořit celou skupinu, ale zároveň, aby ty jednotliví členové měli nějaký tyhle ty příběhy. Mrtvá kočka. Nehledal jsem náhodou spíš psa? Casting spells isn't as easy as I make it look. I'm tired. Oh, už šikali ten mlavené. A dobře, tak já se vyspím. Už je Jaira se unavená, dobře. Tak jdem spát. Sem. Kvečko spát. Every once in a while I
Forget I'm fleeing red wizards who want to open up my brain and study it. Sám skvěle, and I realize I'm having the time of my life. That's it. That's all you have to say? I was hoping you enjoyed having me along as well. Rozhodně jsi jiná, cože, rozhodně jsi jiná než kdokoliv, koho jsem potkal. Jistě jsi důležitým členem týmu. Different how? Jak jiná? Jsi krásnější než půl orkové, co jsem kde viděl. To je hodně špatný. Každý jiný, tato impulzivní povaha možná je lepší slovo nespoutaná. Tak co je nejpozitivnější? Já bych řekl, že to poslední je nejpozitivnější. Protože to se dá vyložit i pozitivně. Zatímco každý je jiný, Nero to tak chodí, je takový spíš utěšující, jako... Sice seš špatná, ale jsou i horší. A tohle to je si hezčí než nejošklivější lidi, takže to se nespoutá, to se mi líbí. Okay. Myslíš si, že je chyba nechat se na cestě dopravit ostatními? Někdo by tě mohl zradit. Měl bych si dávat pozor, začít dát pozor, Dorne? Jsi na tebe, přesně to bych přesně to řekl. Zatím bych řekl, že ten jeho charakter je strašně podobný Stenovi z Dragon Age. Taky bojuje s obouručákem, taky je takovej trošku jiný, že Sten je z Tekinarie, tohle to je nějaký, nevím co to je, nějaký temnej půlork. Nikdo, kdo mi skříží cestu, nepřijde. Doprčit, jestli se proti mně zase obrátí Dorn? To je správně, musí dát pozor i na zrádce. Když jsi nevěřil, ještě než tě zradil. Orkské dějství. Nikdy nebudu takto klamat. Výborně, nechci mít ve sedržené skáně hlupák. Já jsem obskuji hlupáky, ale já nejsem jeden. Dobrý, tak to byla celkem hromada interakcí s družinou. Ale to je nějaká cesta. Ha. Hele, holčička. Konečně jednou slepá cesta někam vede. Pixie, moje kočička, si hrál u Vadapada uklouzla. Ups. Kočička, no tak už se naše. To je v pořádku. Už se jí to stalo před ním, bude muset vynést. Můžete si vzít tuhle listinu, kterou mi dal táta. No, dobře. Ale dostal jsem, tohle to vypadá jako ochrana před nemrtvými. Taková reputace, už mám se 15, to znamená za nějakou chvíli bych to měl začít krotit, aby se na mě Dorn nenaštval. A tady je to fakt slepý zase? Ne, dá se to projít. Ještě že tak. Můžu takhle nahoru přímo? Nemůžu. Takže sem se asi vůbec nemůžu dostat. Hele. Co to je? Zimní vlk. Přejdete na něj. Co děláte? Jo, takhle tohle to je jakoby o úroveň vejš, jo. Tak tady to je fakt málo vidět. Tady by tu hranu měli udělat výraznější. To jo, a Dorn by zatím neměl být vepředu. No tak to se naštěstí podařilo. 1000 zkušeností, to bylo dobrý. A to, že mě ani neškrábnu. Jen počkejte, až budu hrát Baldur's Gate 2, to je milionkrát lepší hra než Baldur's Gate 1. Ale já ji prostě chci projít. Abych znal víc ty dějový pozadí. A taky abych měl postavu, která podle mě bude o něco lepší, než kdybych si jenom vytvořil postavu ve dvojce.
to je dobré. To je taková škoda, že třeba tady není možný se někam dostat, to je tak ideální k tomu, abych tam tudy někam mohl. Když jsem hrál Baldur's Gate, já jsem Baldur's Gate 1 zatím prošel jenom jednou v životě. A tak jsem hrál za Kensaie a schválně jsem si zkusil podívat, jak by vypadal Kensaie, kdybych ho vytvořil na začátku Baldur's Gate 2. A vyšlo mi tam, tuším, že... A sakra, to by nějaké boje, tak já to dopovídám. Vyšlo mi tam, že když jsem si vytvořil tu postavu takhle z jedničky, takže mám tako, neboli nepodstupu, nebo rychlost útoku. No jedno z toho mám, buď mám tako o jedna lepší, nebo mám rychlost útoku o polovinu rychlejší. Jako o polovinu útoku za tah. Nebo za kolo, nebo za co se to počítá. Takže to je sice pozitivní, ale na druhou stranu, tím jak já tady hraju na normální pravidla, tak jsem měl méně životů, protože jsem si naházel méně životů než asi nějaký průměr, což asi řeší ta Baldur's Gate 2. Co je tohle? Vstoupili jste na naše Toreatorium, třeba 50 zlatých, ani omylem jako. Jste tak mrtví? Ale jsou tak velký a ty halapartny navíc. Když já už jsem se lekl, že Dorn umřel. Naštěstí, jak má ten obouručák, tak dokáže bojovat z velký dálky. Ale kysy nové šíp. Ale nechci halapartnu. Not a problem. Jo, ona to sbírá Nira? Cože? Nezbíráš? Not a problem. Jo, protože seš plnej. Hele, ha! Zničila se mi zbraň. Já ani nevím, jestli to hlásí ta hra. Ono to možná hlásí, ale já se na to nedívám. Dopis pro Kryl. Okej, okay, to dáme tady. Jakou máš sílu? Ježiš, ten má stejnou sílu jako já, má sílu 19, to je dobrý. Tady nějaký nepodstatný svitky. To je ten možná podstatný svitek. No to by mohla určit i moje. Nemůže to určit. Tak, lektvar zlodějiny. Yes. A jdeme dál. Zase veverka. Dobře. Tyhle ty oblasti jsou hrozně zoufalý. Baldur's Gate 2 je proti Baldur's Gate 1 o tolik lepší právě kvůli oblastem, že tam nejsou vůbec žádný takovýhle hluchý oblasti. Ingot? Cože? Nějaká asi halapartna plus jedna. Ty se chceš vylečit asi dvakrát. Možná třikrát. Máš nějakou halapartnu, co? Halapartnu poznáš? Nepoznáš. A navíc je těžká, to váží 30 kilo? Můžeme pokračovat. Super, oblast bude prozkoumaná.
tady ani nemůžu jít pryč, takže musím jít tady. To je zajímavý. Ačka, to mám pouznutý? Je to... Proč tam nejdou všichni? He? A proto. Je zajímavý, že já tady jako bych... Je takhle, já tady totiž možná nechci jít doleva, já tady možná chci jít dolů. Podle mapy. Možná chci jít spíš dolů než dolů. Uvidíme. Jo. Pevnost gnolů. Tak, tady... Tam nemůžu jít, tady můžu jít jenom sem, dobře. Jak to je velká oblast? Zase taková ta maximálně velká. Stát a někdo, tohle je náš most, aby zaplatíte přechod. Jako vždycky, možná jen 100. Tady to někdo obejdu. Prakticky každá interakce v této hře zatím vypadá tak, že dojde dvoj. Prakticky vždycky je to buď zapl... jo, tak teď jsem zabil fakt rychle. Navíc jsem něco získal. Každá interakce byla o tom, že to bylo buď zaplať výkupný, nebo s náma bojuj. S náma bojuj. Ale. Rukavice obratnosti. Obratnost nastaví na 18. Hustý. Kdo má nejhorší obratnost? 16, 16, 14, ne. 18, 17, takže Dehira dostane rukavice obratnosti. A ten prstenek, ten mě zajímá. Batistova propustka. Odolnost proti ohni 40%, super. Dáme třeba hlavnímu. Ha, to už něco má. Co je tohle? Infravidění, to mě nezajímá. Dáme třeba tohle. Vidíte, jak se jí zlepšuje? Se dostane bonus minus 4, respektive se bonus 4. To je fakt dobrý, to je fakt dobrý. A nevím nic, pardon. Ne, slepý? Ne, tady. Chluponoch. A většinou takhle nějaká, ten, nějaká ta věc, ke který se chci dostat, bývá uprostřed, takže já to umyslně teďko takhle obejdu spodem. Není ceně. Takovýhle věci se dá dělat ve Skyrimu, kde... Kolik přibližně stál můj počítač? Můj počítač je neustále upgradeovaný, neboli není úplně přesně možný stát říct, kolik stál, ale když jsem si dělal jakoby nabídku počítače, který je podobný který je velmi podobný mýmu, tak je to okolo 140 tisíc. My blade will cut you down to size. My blade will cut you down to size. Ale je to počítač, který je nejen na hry, ale například i dobře právě zpracovává video. Mám tři monitory a tak dále. Mám k tomu celkem hromadu příslušenství, že jo. Mám skener, tiskárnu, celkem drahou myš a klávesnici. Ha, tady si dá někam vejít, je to je... A ani tady nemám opět zobrazení. A další k Sparti. Já to jo, můj hlavní už teďko útočí fakt rychle. To pír, to je všecko. Pak to nic víc není. Jeskyně plná k svartu.
Not a problem. Possibly frosty. Konečně Dorn vylevloval. Speak and be gone. Další úroveň. Přeživo ty 6. Nedostal, já jsem nějakých 13. Já bych řekl, já jsem dostal 13. Tak zoufalý. To je největší chyba Baldur's Gateu. Yeah, not a problem. Že když si změníte družinu, tak ty lidi, kteří přijou nově, jsou úplně neschopní. No, pojďte na ně. Ale tam se... A tady taky a tady taky. Dobrý. Takže budu chtít tohle. Tohle. A budu chtít sem. Oh, my heart's really not in this. Je to truhla nebo vchod do sklepa? This will not be a quick death. Ale další. Jedna, jenom 15 zkušeností, to je úplně zbytečný. Co ty, máš tady něco? Ha. Magická střela, rochou menší vysátí. A svazek. Co to může být? Svazek. A možná nejspíš Nero, která rovnou může použít kouzla. Ježíš Maria. Yep. This way. Až do 25 kg. Varcho menší vysátí se nauč. Dobrý. Tu kouzelnou kuličku nějak nekouzlím zatím. Co jsem za level? Jsem 5? 4. No. Takže to zatím udělá jenom dvě kuličky. Not a problem. Svartě. Flaming or possibly frosty death. To taky nic není. Batoh plný. Pravdu díte. Co to je ten tvar geniality? Jo, inteligence plus 4. Ale já pořádně nevím, na co inteligence je, kromě těch záchranných hodů. Řekl bych, že na nic. Protože... Sice si zapamatujete kouzlo. Kouzlo navíc, ale... Nejsem nějaký zpomalený, ale kdybyste si chtěli ho nějakým způsobem využít, tak se stejně musíte vyspat a ten lektvar nemá tak dlouhou účinnost, aby to i po konci spánku ještě bylo aktivní, takže je to úplně na nic. Já nevím přesně na co to je. Aha, tak jsem to prošel. Kalit přetížen zpomalen. A jak to, že tady nepíše? To chceš, to dáme Dornovi. Dorn je daleko, protože Kalít tam kempí. Takže všechny těžké věci Kalíde. No, to je tak všecko. To už znáš, ne? No, super. If none are better. Not a problem.
Tak, tady, jasně, tady to asi bude tudy. Dobrý, tak to je dobrý, že jsem se rozhodnul takhle jít nejdřív dolů. Protože tady to vypadá, že skutečně prakticky nic nebylo. To je výborný. Tak tady bude Denatheira zajatá. Já ji osvobodím. Ona se mě zeptá, co je s Minskem, a já jí řeknu, že jsem ho zabil, protože byl nedočkavý. To je výborný. Cože? To je Gnolí tvrdca, tak to mě asi nepřekvapuje, že jsou Gnol... Gnol elita, wow. Hele, jsi to nějaký děsběs? To má děsivé sevření, jasně. Dotkne bytosti, elektrický výboj za 1k10. Jeden výboj, jak se dotkne, kolik se vybije, pokud má mine, promarní kouzlo. To je úplně na nic. Pane bože, to je úplně na nic. To znamená, že to je jakoby jednorázově očaruj svůj, nebo očaruj svoji zbraň na jeden pokus zasáhnout protivníka 1k10 elektrikou. S tím, že to funguje jenom na kouzelníka, který má navíc extrémně špatné schopnosti se do protivníka trefit. Takže to úplně na nic. Tak si spíš nahoru, protože tady to vypadá, že jde k těm gnolům přímo. Já nejdřív projdu celou oblast, s tím, co tam je. A gnolové. My dream will cut you down to size. For the fallen! Level up, level up. Kdo? Kdo by hlavní? Ne. Kdo je? Haha. Znamená jakoby dvojitý level up, že jo? Ne, tak jenom tady. Skutečně jenom bojovníka. Tako sníženo přidaný život. Je OK. Příjemný. Mám pocit, že jich proti mě bylo 5 nebo 6 a jsou tady jenom 4 lapárny. Neboli brbly brbly. A tady nic nej. A tohle vypadá už nějaký podezřelé pravidelný. To je ta pevnost. Tak to už to možná jsem. Tu je na pevnost. Tady je zeď. Dál bych dnes dobyvatel? Si klidně. Jak to ještě nic není? Jak se dostanu do té pevnosti? Já to vím teda, ale... Tady něco? Já se můžu dostat nějak nahoru? Ha! Tady ještě nějaká oblast. Jsou věci. With ease. A to je všecko, jo. Takže tady vrchem se do pevnosti gnomu nedostanu, takže skutečně musím takhle zpátky. Ježíš, jak by se hodil nějaký quick travel. Teďko jediný, co se může stát, je to, že se tam zase randomně vyspawnujou gnolové, nebo ježíš, to je hrozný ten Pathfinder, vidíte to? Všichni tam jdou zkusit, jo. Prvnímu to nevyšlo, třeba to vyjde druhýmu. A ještě jde Nýra vepředu, to je super taktika. No, co to vyjde? Jsou jenom dva? My blade will cut you down to size. My blade will cut you down to size. Possibly frosty. Death.
jo. Ha. 3, 4. Tak asi pokud mi zbyl 4 hala partner, tak to bude v pořádku. Ale je to v pořádku. Od tý čtvrtý už jsem dál. Proto se nezobrazuje. Tady jsou fakt jenom 4. Tak to vypadá, že tam jsou jenom 4 mrtvole. Taky on, že jsem předtím špatně počítal, kolik bylo těch gnolů. A sakra. Oh, my heart's really not in this. To je tak jednoduchý, já teďko skutečně jenom stojím a čekám, až to vyhraju. Sakra, už zase? Se mi zase zničila zbraň? Šance na omráčení nepřítele. Mohlo být dobrý. This will not be a quick death. Sádlo, tohle je jako za sádlo, kdybyste to nevěděli. Heat, flaming! Possibly frosty, death! Kve a jdeme dál. For the fallen! Oh, one shot. My blade will cut you down to size. For the fallen! Úplně ze začátku je to samozřejmě problém, protože jak vás one shotujou ty koboldi, tak to je prostě špatně. Jo, tam vůbec není žádný taktický prvek. Tam je to víc o tom, jsem schopný se dorůst. A jsem schopný se dorůst. Tam je to. Jo, nic tam není. Ale je to mnohem víc o tom, jestli náhodou hodíte kostkou pro hru nebo ne. Ej, sakra, tady nese. A tam taky nese. Takže pojďte nahoru. Oh, my heart's really not in this. This will not be a quick death. Ale pořád mi není jasný, jako proč tady je a proč je zajatá gnoma. Vidím dolů. Tam nic není. Tak a teďko jestli já chci tady nebo tady, jak to vypadá, jak je ta část té mapy. No, tak já bych řekl, že tenhle ten průchod bude tady sem, takže chci spíš. Gnol je velký jak kráva a je za ně 35 zkušeností. Jsou k svartě. Teďko už je můj hlavní tak mocný, že všechny tyhle ty low level nepřátelé je schopný zabíjet sám. Úplně nekontestovaně. A já jsem schopný to být, už to vidím. To je všecko, to je to nikam neprojdu už. Je, to zase jednou byla zbytečná oblast tady. Takže se musím dostat zpátky tady po těch schodech a tam už to bylo zajímavý. Snad. Asi budu potřebovat vyléčit svýho hlavního trošku. Možná i Jahiru. Nature servant awaits. Hopla. Hoplí
zničili mě ze zadu. Ha? Gnoll rozřezávač? Teda, tak ten mě hodně rozřezává. Yes. I stand ready. Ha. To jsem zabil. Yes. Nicméně ty se pořád chceš vyhýlovat. My I stand ready. S tím jsem nepočítal, že tam bude nějaká nová úroveň Gnolla, která mi bude dělat problémy. Spánek je super. Ale je sádlo a spánek. Jo, a spánek je super na Gnolly asi, že jo? Tohle ten žár, ten se mi moc nelíbí, co sádlo. Tak uklouzne a nemůže se pohybovat rychle. OK, takže je to zpomalý. Co taky kouzla, co já nemám rád, to je ze všeho nejvíc roda. Ten blbec už je zase unavený? Jakou má odolnost? Má odolnost? Casting spells isn't as easy as odolnost 14, odolnost 14, mají nejmí ze všech, jo. To je zoufalý. Odolností 14, takže nemá žádný životy. You've a task? A nic nevydrží. Prostě přejdeme jednu oblast a jsou unavený. Což by mi bylo celkem jedno. Opa. Je tady Gnoll rozřezávač? Gnoll elita, Gnoll elita, Gnoll elita, Gnoll elita. Opla, tak půjdem se dolů. Kdyby tam ale nebyly ty časové limity na některé věci. Počkat, proč Nýra? Jsem si říkal, proč Nýra kouzelnice začala bojovat zblízka. My blade will cut you down to size. 15, 10, sprška, štíp plus 2. With ease. Slušný. Předměty. Magická sprška, šípy. Magickou spršku, všecko máš. Kvěčku, nechtí ten spánek vlastně, co castovat někde možná. Ha. Gnolové. Přesně se jako budu odlákávat. Já vím, že jsou v partičkách po šesti. Určení, super. Dorn úprava tako, protože někoho zabil, super. Takže to chci. A určíme si rovnou něco. Třeba tenhle. Já mám i kouzlo? Ochrany před kouzly. Ke všem záchranným hodům proti kouzlu. Pustě, to dám hlavním. Jen pojďte. My blade will cut you down to size. Possibly frosty. Death. Sakra, tak těch tam bylo víc než 6. Co je ten oranžový? Gnoll náčelník, aha, tak to už asi ten boss. Počkat, tak to asi... To já na sebe zakouzlím, asi ten buff. Sakra, ona je zrovna ta nejblíž z nich. Yes? Oh, my heart's really not in this. Takže ty seš náčelník, jo? Já schválně zkusím, jestli se mi podaří si ho nechat nakonec. To je Kalid, který má životu rád tvě dost. I stand ready. If none of them.
Not a problem. A, už jsou mrtví, dobrý, tak už nám zbývá na naše. Cože, to bylo nějaký jednoduchý. 120 zkušeností. Hej, tyjo, co je tohleto za upířinu? Dotyk ghula. Už jsem zase plný? Nejsem. Ha, dotyk ghula. Zelená záře, to je mi jedno, zblízka dotkne se, dotknutá je ochromena negativní energii, musí uspět, jinak je paralyzována hustě. Takže to je vlastně paralýza dotykem. Úspěšný útok zblízka. To znamená, že asi musí mít zvolenou ghoul a musí být ghoul. Tak to asi nebudu používat moc často. Jo, a tohle to mě zajímá. Vědění a vlivu. Charisma natrvale zvýšeno o 1. Kniha zmizí po přečtení. Hustě. Charisma zvýšit o 1. Už teď mám 18, ne? Hustě. Já budu tak vlivnej? Yes? I stand with ease. No ale už mi ten bonus vyprchal. Sakra, kolik jich tam je. Další. Flaming or possibly frosty. Že hra nemá moc životu. Nějaký omámení. Ještě jsou tak strašně neschopný ty gnolové. This will not be a quick death. Zatím musím říct, že herní prvek kazí se zbraně, je mi hodně nepříjemný. Herní prvek negativní vlastnosti zůstávají i po skončení boje, je mi hodně nepříjemný. A herní prvek... Sakra, co je? Gnul veterán. Okay. Cože, můj hlavní už nemá žádnou zbraň? Dále... Cože? Dále je mi velmi nepříjemný... Počkej, to vyměním. Velmi nepříjemný prvek... Nestačíš... Počkej, musím vypít lahvičku. Když nestačíš splnit úkol do nějakého časového období, tak tě člen družiny prostě opustí, ne-li zemře. Yes? Oni totiž nemůže útočit. No, právě, oni se tam strašně ucpali, tak nemohli útočit. Sakryš. Co to je? Quick save. A je napravo nahoře nic nebylo, co jsem viděl. Jak to udělám? Vezmu třeba Kalida a vyláká mi rol. Předpokládám, že nestříle. Jen si pojďte. Not a problem. Eek, flaming! Possibly frosty. Death! For the fallen! Kve, zajímavý, jeden kvart neměl zbraně? A Gnoll Elita nahoře, to je asi final boss to má být? Nebo Gnoll Veterán vlastně? Jo, a Dorn radši musí pryč. A je to...
65 zkušeností. Tak a teď vám něco řeknu. Ono to tady sice není vidět. Ačka, jsem to ještě neprozkoumat. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem absolutně nemohl pochopit, kde tady má být pro zachránit ta Denatheira. A nevím, jak se jmenuje přesně. To je to. Denatheira. Je zajata v Gnolí pevnosti. A prostě úplně celou tu oblast jsem tehdy prolezl a absolutně jsem ji nemohl najít. A až nakonec jsem se snížil k tomu, což normálně nedělám. Protože jsem se jinak nemohl dostat. Že jsem si na internetu zjistil, čekat cesta. Yes? Že je tady vevnitř dole a je potřeba tam zalézt. Je tam vůbec? Je tam. To je prostě, to byste si nevšimli ze zhora. Vaše snahy zachránit si cením, ale nemohu než se rmoutit. Můj strážce Minsk opustil navždy tento svět. To je dobrý, tyjo, to je dobrý, tak to má nějakou reakci. Na jeho mocný a zběsilý hněv jen tak nezapomenu. Nicméně, protože jsem ztratila doprovod a není zrovna bezpečné putovat, mé magické znalosti by vám mohly být užitečné, zatímco síla vaší skupiny zase pomůže mně. Já bych byl strašně rád, kdyby mi teďko mohla říct například, jsem klerička. Ale i tak, jako já teďko nemám za co jí vyměnit, že jo? Já, ta moje družina teďko funguje dobře. Ale na druhou stranu, kdyby to byla třeba klerik bojovnice. Kdo jsi, že jsi za něj směl strážce dám, blablabla? Minsk musí projít, cože? Vítej, tak schválně, vítej ve družině. Okay. Teďko mě zajímalo, jestli je možný, jo, je to možný. Ne, není to možný. Kurník, jsem si říkal, že teďko zmáčku R-ko a budu ji tam mít. No, zachránil jsem ji. Sakra, jak to udělat. Tak jinak, já to kvéčknu. Vezmu si do družiny místo někoho a potom to lounu. Tak, no, místo, no, to je jedno, pak to lounu. OK, vyhoď, to je jedno, třeba Dorna, je to úplně jedno koho. Je na čtvrtý úrovni! Jo, takže to má smysl. To má smysl, kde je nějaké povolání? Prak. Žena, kurník šopák. Informace. Invokátor, jo, to je kouzelník, ale nějaký specializovaný. To znamená, že má něco jako, že víc kouzel a má víc kouzel, ale nemůže nějakou protivnickou školu kouzlit, tak já nevím, co je, že invokátor, nekromant a takovýhle věci. Podívám se na kouzla. Smrdící mrakva. Tak je sice pěkný, že na levelu 4, ale zrovna kouzelníka dalšího nepotřebu, neboli načti hru. A je třeba, že jo, je strašně smutný. A ona tady jako bude čekat, jo? Fakt nepotřebu. Tak jdeme pryč. Ale mám pocit, že pořád existuje šance... No, kudy to jdete? Myslím, že pořád existuje šance, že sám ty gnolové budou spawnovat. Je fakt smutný, že když takhle získáte možnost vzít novýho člověka, že vám to neřekne umím to a to, že se na ně nemůžete podívat. To je podle mě zcela zásadní. Tak jo, já to vidím tak, že dojdu teďko na kraj této oblasti. A pak bude konec. Tohle dílo. Dokonce ani žádný gnolové tady už nebyly. Tak tahle oblast mě hodně zklamala. Zatím... Já jsem celkem věděl, do čeho jdu, když jsem hrál Baldur's Gate. A musím to zopakovat znovu. Baldur's Gate 1 hraju jenom kvůli tomu, abych měl ten začátek příběhu pro Baldur's Gate 2. Potom to skutečně zajímavý je Baldur's Gate 2. Ta jednička, to je fakt nic moc. Většina těch oblastí jsou takový ty... Prostě tyhle ty hluchý oblasti, kde se vůbec nic neděje.
při nejlepším tam potkáte holčičku, která říká, ha, ztratila jsem kočičku a kočička je metr vodní. A vaším úkolem je to vyřešit. Tak jo? Takhle? Tak já se s vámi rozloučím pro tenhle ten díl a za chviličku. Teď se s vámi rozloučím pro tenhle ten díl a uvidím se zase příště.